lahvičku s jakousi vodou, u níž krát, když se jí napil, tvrdil ušník. Ale jak se podivil, když po prcitnití ležel na vršku nedaleko svého hlavního města. Myslel, že to je všechno pouhý sen a běžel za dostí k domovu. Dvořané ho hned poznali a bylo křiku a plesání tolik, že to královna až do svých komnat slyšela. Nevěděla, co se stalo a v úzkosti popadla milostina, tak se chlapec jmenoval a vyběhla ven. Jaké bylo její překvapení, když krále spatřila. Čím to máš dítě, ptal se král, nebo dítě, že královna chlapečka s rukou nedává. Raduj se, manžel můj, bohové přání naše vyslyšeli, je to naše dítě. Král se stal jako hromem omráčený. Vzpomněl si, jak se krví upsal a počal ho štěpat. Královně, která jeho příhodu neznala, bylo divné, když si král tak počíná, a proto se ostýchavě ptala, proč pláčí. Ale k jeho štěstí počal se najednou od přístavu rozléhat hluk a křik, a složití přiběhli a povídali, co připlul králu váleční korát. Král byl rád, že se tak nemilé odpovědi zprostil a pobízal královnu, aby s ním šla ku psahu. Nechtěl ubohou matku zarmoutit, chtěl raději sám nést bolest. Všemožně se tedy přičiníval, aby královně to první setkání vymluvil, což se mu také podařilo. Já sám vítal lid král, na to se rozdávaly dary, hodovalo se a na poděkování také bohům obětovalo. Od té chvíle ale nespatřil nikdo krále veselé. Jediný pohled na milované dítě již ho k slzám donutil. Královnu to velice trápilo. Její manžel svůj bol nechce svěřit. Snažila se tedy všelijak, aby to pátrala se příčin. A kdo by mohl milované ženě to odepřít? Konečně i náš milý král svěřil ženě hrozné tajemství. Byla to rána pro matku, když se o neštěstí, jaké dítě hrozilo, dověděla. Ale tu chvíli si vzpomněla na slova vodní paní, aby se totiž dítětem u vody držela, tam, že je může chránit. Víme sice, že se neměla s tím svěřit nikomu. Jak se však mohla udržet, když viděla, že těmi několika slovy na smrt zarmouceného manžela potěšila. A proto mu jen tolik viděla, co mohla a co mu mohlo sloužit potěšit. Na to si manžele umínili, že budou dítě střežit co nejbedlivěji a zvláště v osudovém roce se s ním nikdy od vody nebudou stalovat. Ale kdo ujde osudu? Chlapec rostl, léta ubíhal a tak nastal i onem rodiči se strachem očekávaný rok. Jednoho dne náhodou nevěděl jeden o druhém, oba od prince odešli. Milostí se sám pustil do zahrady a do zámku, tam jen málo kdy přicházel. Ale co tady do zahrady běhl, spustil se v oblak velký orel. Popadl chlapci do svých trápů a zmizel s ním pověd. Nastal pláč a nářek ubohých rodičů, když dítě nenašli. Posléze se domnívali, že je snad vodní paní uschovala, aby je chránila. A to je potěšilo. Orel zatím unášel prince přes hory a doly, až s ním přelétl k vysoké skále, na které stál hrad. Pod skalou byla nízká chaloupka. U té nechal milostína a sám odletěl k hradu. Prince nevěděl, co se s ním stalo, ani co se s ním bude dít.
počal bolestně plakat. Na to vyšla z knížky stará babička, v jedné ruce mléko, v druhé ovoce. Neplač, hochu, neplač, a raději jeď, co ti přináším. Až se občas ví, tak ti něco povím. Přívětivá řek papičky a zlý hlad donutil milostí na týdli. Když se nasytil, sedla si stařenka vedle něho na lavičku a laskavě k němu promluvila. Poslechni můj holoubku, tam na té skále stojí hrad. A v něm bydlí moje dcera, která teď dala unést. Ten orel byl její manžel. Ona má 3 dcery. Nejstarší se jmenuje Drnča, protože jí celý den huba jede jako mlejnské kolo. Druhá se jmenuje Treperenda. Ta promluví a protře se celý hrad a nadělá samé mrzutosti. Třetí, můj miláček, se jmenuje Kráska, protože je nejkrásnější na světě. A k tomu rozumná a dobrá. Jejich matka je tuže zlá. A chceš-li, aby se ti dobře vedlo, musíš se k ní, ale i k starší dvěma dcera velmi lichotit. Kráska ti neublíží. Tuto hodinu se chodí vnučku koupat. Jdi tedy za mou chaloupku, tam uvidíš dálce rybník. Nedaleko přehu se v houšti skryj a čekej, až děčeka přijde. Dej si pozor, kam Kráska šaty položí a až bude v rybníku, zlehka se přiklad a rychle je odnes. Až se bude po ní chránit, nedávej jí je bez odměny. Míjí, co máš dělat? Tedy jdi. Milostí uposlechl rady dobré babičky a šel. Skutečně patřil, když přišel za chaloupku široký rybník, kolem dokola hustým vrbovým obrostlým. Došel až ke břehu a tam se v houští skryl. Netrval to dlouho, když slyšel šepto a hovor děvče. Vystrčil tady hlavu, aby viděl, kam ta nejkrásnější z nich klade šaty. Když to viděl, tak se hodem schopal, aby ho neviděl. Děvčata se vykoupala a šla se v troji. Drnča i Treperenda našli té šaty, ale Kráska hleděla nadarmo. Dívili se, kdo je odnesl. To si tebe někdo tropí žerty a možná ti je vodní schoval. No, my na ní tebe čekat nebudem, hledej si je sama. Zadrnčeli a zatrependrali a odešli. Kráska chodilo k sobě od chodu, pořád časy hledala. Najednou zasechla šustot a jako střela byla ve vodě. Tu vystoupil milostím z houští a šel přímo k místu, kde Kráska stál. Podívala se, odkud ten švarný nárez přichází a kde vzal její šaty, které měl v rukou. Poslyš, nádenecku, to jsou moje šaty, prosím tě, dej mi je naspět. Volala Kráska na milostí. Radostí, je to měl tento. Ale co mi za ně dáš, zadar moje nedostaneš. Nemám nic jiného, nešli ti tu šňůrku pera. Řekla Kráska a ukázala na krk, který na perly byl bělejší. Oči bych ale nerada přišla, protože jsou mou nejdražší tavářko. Od koho pak je vás, že ti jsou tak drahé? Je to 15 let, co mě našli nynější rodiče po jedné bouchné noci mezi všelitím harampájí, když vlny vyhodili napřed ze ztroskotaného korálu. Byla jsem děcko asi rok staré, zabalená v tenkých plenkách. To perle měla jsem na krku a proto musí být mou nejmilejší památko. A nedáš mi je, ani když ti řeknu, že mě jsem poslala tvá babička?
Má dobrá babička? A kdo jsi ty? Na to, když jí milostně všechno pověděl, se měla perly v krku a podala mu je. On tak slejka prstem za jeseň na prstou, na zlaté šnůrce a dal ho krásce, která jej na místě pověsila, kde dřív měla perly. Pak se s ní laskavě rozloučil a odešel do chaloupky. Od doby, co krásku spatřil, nestýkalo se mu již ani spolubit tak jako dřív. Ze svou tváří vyšel babičce do chaloupky.